Thank you.
My jsme probírali knihu Kazatel, což bylo takový jako povídání o smyslu života a to, proč jsme tady. A tak, a myslím, že to bylo docela zajímavé se na to podívat. Bylo to takové povídání o tom, jak lidi jako řeší tu víru osobně nějak, že každý sám za sebe se s tím musí nějak porovat. A myslím, že spousta lidí dneska asi nějak jakoby osobně řeší spoustu věcí, to, čemu věří, nebo to, jak mají žít a tak. Ale teď se chceme posunout trošku dál k tématu jako církve, jo, což je, myslím si, že takové jako hodně problematické, že nevím, jestli nějaká instituce má jako větší problém v naší společnosti než církev, nebo menší důvěru. Myslím, že jo? Vláda se o to přes pokouší. Dobře, ale jsou na to nejako dobře. Že církev vlastně není jako místo, kde by se lidi jako obraceli, když hledají nějaké odpovědi v životě. Nemáme prostě tu důvěru toho, že by jsme byli zajímaví. A další věc možná i pro křesťany, pro lidi, kteří tam jako doma chodí, že tak teďka si zvykli prostě, že ty si sedneš v obyváku doma a můžeš si prostě překlitkávat, na kterou tu církev se jako podíváš. A je to jako strašně pohodlné, že jo. A teď to všechno jako skončí a teď my se máme začít jako znovu potkávat. Tak jestli to vůbec jako třeba půjde, jo, nebo nepůjde, nebo tak. No. Takže ta otázka je jako proč vůbec církev. Tak nevím, jako, jaké máte zkušenosti, nebo jak jste vůbec třeba prožili vy, jako to, když nebylo setkávání? Hele, jako první týden, jako si člověk říká, tak mám nějaký jako voraz, nebo nemusím chystat kázání, chvály, jo, tak prostě bude jako klid, jo. Ale tím, že se jelo jako online, tak ještě furt prostě tam něco bylo. No a po dvou týdnech, po třech týdnech, po čtyřech týdnech, jako najednou prostě přišla taková nějaká jako letargie, nebo no momentálně prostě to je desátý týden, nebo kolik už prostě jako jsme doma. A najednou už prostě se jako musím se přiznat, že se musím jako každý týden donutit třeba napsat jako aspoň jeden e-mail jako lidem na cestě prostě v Brně, že jako se něco aspoň trošku děje, jo. Nebo se připravit, že ve čtvrtek se potkáme večer jako na Zoomu, jo. A aspoň prostě být na to nějak ready, jo. Takže jako za mě jako teď už to byla jaká vlna, musíme něco udělat. Jako bude to super, a teď je to úplně, už nemůžu, jo. Už je tak jako, už jedu skoro z podstaty, no. Já už jsem poslední majáky sledoval v posilovně. V neděli dopoledne. No já jsem u jednoho majáku usnul asi. Já jsem chtěl zrovna říct, že jako, jak jsi říkal, že si můžeš pustit jakou církev chceš, tak ono ještě je to, pak ještě další možnost jako žádnou třeba, že jo. Takže si myslíš, že spoustit jenom taky bude vyhovovat. No to je pravda, že teďka v neděli jsme, jako protože nejel maják online, tak najednou jako moje žena říká, ty ale jako jsi úplně blbý, proč jsme vždycky jako na to koukali, jako v těch 9.30 ráno. Takže jsi úplně magorně říkala, jako prostě 9.30 ráno prostě u počítače a musíme to sledovat. Vždyť se na to můžeme podívat v neděli večer, jako tak jsme jeli dopoledne na výlet. A pustili jste si to večer? Nemusíš odpovídat. Jak myslíte, že to prožívají lidi jako tyto období? Těžko říct, za mě jako bylo zajímavý si mnohem víc zkusit tu církev jakoby z pohledu, to řeknu trošku negativně, jako konzumenta, že i když třeba nekážu v neděli nebo něco takového, tak stejně tam jsem a nějakým způsobem s tím pomáhám. A teď třeba, když se nás s ní natočili prostě video a nemusel se nám vůbec být, tak pro ně byla strašně zajímavá zkušenost, že mě to jako nebaví. Že mě přijde třeba pro mě osobně je strašně důležitý a myslím si, že pro hodně lidí být do ničeho zapojený. Že ten smysl v tom je jako a pro mě o to víc teďka vyvstal o tom, na nějak, že ten smysl je v tom se na tom nějakým způsobem podílet. A já jsem jako těžko hledal, jakože když to řeknu úplně na férovku, jak jsem se na to dělal z povinnosti, na ty věci, protože jako čistě osobně, protože říkal, že máme říkat pravdu, protože vlastně prostě čistě osobně, to jako proč bych se jako měl dívat na nějaké informace, jo? Že mě přijde, když tam k tomu chybí nějaký ten život, to zapojení, ta služba těm lidem, tak to mě přijde, že se to hrozně jako vyprázdní.
Jak jsi to schazoval? Samozřejmě jakoby pro spoustu lidí jsou cený některé informace, ale přijde mi, že pro některé lidi, zvlášť když třeba už jsou křesťané delší dobu, tak ta čistá jako informace je taková bez kontextu nějaký služby prostě prázdná. Ne, tak to je ono, jako, že jako pro mě taky, jo. To, že vlastně jediná moje jako zodpovědnost byla prostě kliknout jako na jedno tlačítko, aby se ten Zoom, který se chystal na Vsetíně, jako pustil na YouTube kanál jako s největším počtem prostě odběratelů, který prostě byl taky jako úplně halus, jako když jako přišla korona, jsem napsal na Twitter, hele, pomožte mě, jako nevím, jak jako streamovat bohoslužbu. Pak se to úplně zrušilo, ale prostě přihlásilo se 700 lidí, jako hele, pomožte křesťanům z Brna jako vysílat, aby měli 1000 odběratelů. Tak jako ne, nedospěli jsme k tomu, jo. Ale pak jako to úplně jako spadlo, jo. Stejně jako u tebe, že jako tím, že jako jsem byl zvyklý prostě každou neděli skoro něco dělat, jo, ať už prostě hrát, někdy kázat, nebo aspoň tam být s těma lidma, jo. Prostě tak jako za mě to je jako náročný období, ale jako někteří lidi prostě od nás z Brna jako jsou relativně jako happy třeba, protože jsou introverti, jo, a pro ně možná ta první část, jako, jo, že najednou jsou v klidu sami doma, jo, prostě ne, nikdo po nich nic nechce, nemluví na ně, tak jako si to užívali, ale ono ty dva měsíce už taky, jako je to... To je moje druhé pozorování, že strašně často, když začala život církve mít nějakou online presence, jakože prostě se začala okázání na internet a chválí na internet, tak spousta kritiků jako říkala, no, ale to se postupně církev přesně na online, teď byly takový ty fejetony, že jo, na blogposty, že postupně bude církev ve virtuální realitě, nebudeš tam muset chodit. Tak já bych oficiálně prohlásil tuto teorii za vyvrácenou, protože mě přijde, že jakoby, tak třeba nedělal jsem ty neděle moc, a měli jsme různý studijní skupiny a setkávání, a všechno jsme, pokračovali jsme v tom, dělali jsme to online, a bylo vidět, že lidi jsou fakt jako deprivovaní toho kontaktu a byli nadšení, že si můžeme aspoň zavolat, a po chvíli všechny začalo štvát to volání, že to prostě lidi si skáčou do řeči, někomu vypadává kamera tak, a jakmile to teďka začalo jít, tak se lidi začali dožadovat, že se potkáme, protože na té skupině třeba 5-8 lidí, takže se prostě potkáme, jakmile to bylo možné, tak se chtěli už potkat fyzicky, tak je to jako zajímavé, že tam nedošlo k tomu, čas, že všichni báli, že teď jsme si zvykli být online a vybírat si obsah a tak. A že jako nepotřebuju, že by si lidi zvykli, že nikoho dalšího nepotřebuju. Přijde mi, že se ukazuje, že fakt lidi jako potřebují komunitu nebo prostě společenství. Biblia je jeden text, který když já jsem přemýšlel o církvi, když jsme přemýšleli o majáku a vůbec o tom, jak jakoby dělat církev, tak je takový určující pro mě. A myslím si, že i pro nás je to s Efeským ze 4. kapitoly, kde Pavel mluví vlastně o tom společném životě a pak i v těch dalších kapitolách, ale ta 4. kapitola je takovým jako pro mě aspoň takovým výchozím bodem vlastně pro přemýšlení o církvi. Tak já bych chtěl, abychom si něco z toho dneska prošli a podívali se vlastně na to, co říká, jak má církev vypadat. On začíná takovým zajímavým způsobem. Říká: prosím vás tedy ze svého vězení, žijte a jednejte způsobem důstojným lidí povolaných k tak slavné budoucnosti. A to je jeho jako začátek vlastně té 4. kapitoly, kde on v prvních 3 kapitolách Efeským jako popisuje vlastně různé věci, které Bůh pro nás udělal, jako pro křesťany, že nás zachránil, že nás povolal, že z nás udělal nový národ. Jakoby, jo. A pak říká, protože tohle víte, tak to žijte a jednejte. Takže to je strašně zajímavý, jakoby strašně zajímavá věc, kterou je potřeba si uvědomit, když se bavíme vůbec o křesťanství obecně, ale taky o církvi jako konkrétně, že on říká, jako, že není to o tom, že správně věřím, nebo že mám nějakou jako správnou zkušenost, nebo správně věci prožívám, ale o tom, že nějakým způsobem žiju. Že to je jako podstata křesťanství je vlastně v tom nějakým způsobem správně žít. Tak, že vím, co pro mě Bůh udělal, a to se nějakým způsobem projevuje jako v tom mém životě. A je taková jedna jako ilustrace, kterou my používáme, která strašně dobře jako vystihuje tady tuto myšlenku, kterou myslím si, že to byl Francis Chan, který to říkal, tak říkal, že je to jako když máte dítě a teď vy mu řeknete, že si mají uklidit pokoj, jo? Tak prostě mu řeknete, běž si uklidit pokoj, za 20 minut jako přijdu, teď přijdete do toho pokoje a teď je tam stejný bordel, jo.
Tak se ho ptáte, jako, jak to, že jsi uklidil pokoj? A on říká, no, já jsem si četl o tom, jak se uklízí pokoj. Já jsem jako zpíval písničky o tom, jak se uklízí pokoj. Já jsem uspořádal konferenci o tom, jak se uklízí pokoj. Naučil jsem se řecky, jak se řekne, že si máš uklidit pokoj. A prostě to je jako všechno, co jsem zvládl. A diskutovali jsme s kamarádama. A s kamarádama. Jak by vypadal uklízený pokoj. Ano, a to jsme diskutovali. A já myslím, že to je právě ta jako strašně dobrá ilustrace toho, jako jak my dneska často křesťanství rozumíme a potom jako jak rozumíme církvi, že jo? Že pokud je to o tom povídání, jakoby o tom přemýšlení, zpívání, tak je to o tom, že ty někam přijdeš a tam prostě se účastníš nějakého programu. Ale myslím, že Pavel říká něco jiného. Jo? Že on říká, protože tohle víte, že víte, kdo je Ježíš, co pro vás udělal, tak žijte hodně tady tohodle. A to si myslím, že jako je úplně v podstatě takový základní jako kámen toho, co to znamená být křesťan a jak by měla vypadat církev. Takže já nevím, jako, k čemu myslíte, že máme sklony? Jako, nebo proč nám to nejde? Proč my mnohem radši jako jdeme přemýšlet, jako filozofovat nebo dělat jiné věci, než jako tady tohle? Nevím, no, ale jako ta ilustrace mi se fakt líbí. Jako vidím ji vždycky u nás doma, jako u mých dětí, jo, když, nebo u našich dětí, když prostě jim řekne, jako uklidte si, tak jeden se zhroutí, že mu poskládáš prostě jinak vláčky, druhý prostě, protože je Lego a nevím tak. Takže jako ano, protože tam musíš něco udělat, musíš prostě fyzicky něco vykonat, tak se nám nechce, jako. Takže fakt radši asi se bavíme o tom, jak ten pokoj by mohl vypadat hezky, jak by třeba mohl mít jiný nábytek, jak by jsme ho mohli třeba líp vymalovat, jo. Teďka prostě se Stelou řešíme, že ona by chtěla černý pokoj, jo, tak se jí snažíme vysvětlit, že to není úplně dobrý nápad, jako, v černém pokoji, jako tam. Ta dívka jako nemůže úplně jako vzkvétat, jo. No jasně, ale já si myslím, že ty jsi narazil na ten problém, že mi jako... já jsem si jednou zajímavou, jako, a teď, že jo, to není nic odborného, tady prostě střílím od boku, čím by to mohlo být, slyšel jsem jednou zajímavou myšlenku, že možná to může být jako nějakým školstvím, jo, že my jsme zvyklí se o těch věcech bavit na teoretický úrovni, že prostě, když něco řeším, tak si jako sednu, jo, a teď spousta lidí dneska má vejšku, že jo, tady jsi zvyklý jako to teoreticky rozebírat. A pak si myslím, že ten problém, že každý má jako jinou představu. A že to je přesně ono, že se řekne uklizený pokoj, na Bibli se napíše uklizený pokoj, a někdo řekne, no tak to by znamená, že měl být černý, že jo. A pak tatínek architekt řekne, no nevím, jako, já si to mám titul a učili jsme si, že to je celá blbý nápad. A teď někdo jiný řekne, jako, že třetí názor, a teď v té chvíli to vezeli, že jo. A vůbec často podle mě, než se jako dostaneme k tomu, že to uděláme, tak se zasekneme na to, že se ani neshodneme, jako, jak by to mělo vypadat, že? Ten výsledek. Jo, no, tak. No a jak si bojovat teda? Co jako pro to můžeme dělat? Nebo jak můžeme pomoct, jakoby, jinak sobě, jo? Ale jaký lidem, že jo, jako vidět to, že vlastně tady ty debaty jako nejsou zase tak důležité a že ten záměr musí mít někam jinam. To je jako hodně těžká otázka, jo? Protože jako sám to vidím na sobě, jo, že ano, třeba i teďka, jako, jo, že ta doba jako pro mě jako tím, že nic nedělám jakoby v rámci církve, tak člověk jako spolní, jo, že fakt pak už jako se postavíš k tomu, že jenom o tom debatuješ a že jako donutit se jako zavolat lidem, prostě potkat se s něma, když už to trošku jde, tak je jako silný. Jo. Nebo silně se proti tomu člověk jako snaží nějak bojovat, to nemá smysl, jako třeba. Jo. Ale jako co pro to udělat, aby jsme vysvětlili druhým? Já nevím. Jako, mě jako vždycky co většinou dělám já, tak jako jít příkladem. Já si myslím, že dostaneme se v FSKým k tomu. Já si myslím, že tohle by mělo být právě jako smysl těch vedoucích, že to, že jsem vedoucí církvi, neznamená, že jako lidem říkám, jak by to mělo být, ale že jim to ukážu, protože podle mě jako je spousta věcí, které podle mě na teoretické úrovni vůbec, jakože na papíře, to může vypadat jako dobrý nápad, jako třeba černý pokoj, to budeme používat teď, to je dobré. Chudák stala. No, ale jakože ty dokud si nebydlel týden pokoj, který je na černo, tak v té chvíli ti začne být jasné, že to byl jako špatný nápad, jo. Ale no pokud nejseš jako ten, který v tom černém pokoji chce bydlet, jo.
Jasně, ale tak to jsou nějaký odchylky, ale většina lidí, i kterým by to mohlo přijít jako dobrý, tak podle mě by po týdnu zjistili, že to byla kravina. Jako, jo. A já si myslím, že to pro mě to je často jako o tomhle, že než bych se s někým pořád jako hádal, jak by to mohlo, nebo nemohlo, nebo něco, protože na té čistě jako intelektuální úrovni mně to přijde, že se dá na to dívat vždycky z různých pohledů a může dávat smysl jako ledacos, ale že mně přijde, že to naší roli by mělo být jako to dělat a ukázat to. A spousta lidí se pak vidí, že to funguje. A jdou žít, jo? A teď se dostáváme k tomu, že jako co to znamená. A mně přijde, že pak v té praxi často to nějaký způsob, najednou to dává smysl. Najednou to prostě funguje, lidi to vidí. A teď nemyslím, funguje ve smyslu pragmatismu, jo? Ale že toto je jako dobrá cesta, jak sloužit, jak něco dělat, jak žít jako křesťan. A odpadne se, a myslím si, že se tím odstříhne ta teoretická část, která, že jo, často bývá teoretická. Já myslím, že tam ještě jako jeden ze strašně důležitých momentů je vlastně rozšířit ten jako pohled, jo. Proto já jsem schválně říkal, že se nebavíme o církvi zatím, že my se bavíme o životě, jo. A podle mě tam to strašně naráží, že jo, že my strašně často v církvi mluvíme o církvi. Ale už nemluvíme o tom, jako, co to znamená být architekt třeba, že jo? A jak se to dělá, jako v čem je rozdíl mezi křesťanem architektem a nekřesťanem architektem? Já nevím, jako já si myslím, že by tam úplně neměl být rozdíl, nebo jako, že jo, mohl by být třeba, že prostě do každý dům navrhneš ve tvaru kříže. No a to si myslím, a já si myslím, že to je ten problém, že my máme takový jako, ale on tam nějaký rozdíl je, že jo, na rovině, jako, že ono se to neprojeví v tom, že navrhuješ jako křesťan architekt navrhuje kostely a nekřesťan navrhuje jako něco jiného. Jako by, no, a CBčko si nechala navrhnout dva kostely jako od, řekl bych, nevěřícího architekta. No vidíš, takže tam není ten rozdíl, jakoby, jo? Yeah. Ale že ten rozdíl je na jiný rovině, že jo? Je v tom, jakým způsobem přistupuji třeba k práci, jakým způsobem přistupuji ke kolegům, o co mi jakoby jde, jo? A tam si myslím, že my si nedáme strašně často tu práci, aby jsme šli jako k těm konkrétním věcem a pomohli lidem jako vidět, jo? Nebo maminky, že jo? Maminky na mateřské, to je v podstatě každá druhá. Každý druhý člověk v networku je maminka na mateřské, se mi zdá. Jo. Tak, a to je obrovská skupina lidí, ale jako nevím, jestli jsme to někdy, nebo jestli se to někdy jakoby rozjeví. Co to vlastně znamená? Jakoby, proč je to důležité? Jak ty děti vychovávat? K čemu je vychovávat dneska? Jakoby, aby, a že to je jako v tom to znamená, jakoby žít, to je podle mě to, co Pavel říká, že máme žít jako hodně toho povolání, ne v tom, že se v církvi potkáme v neděli a uděláme si to hezký, nebo že jako, jo, ale v tom, jak žijeme svůj běžný život. A podle mě to je strašně důležité. Tak já si říkám, že jsme ten klíč, že ukážem, co to znamená žít jako křesťan. A že to, já si myslím, že nakonec, vlastně, když to podáš z tohohle pohledu, jako služba versus život, takže ten problém strašně často je, že křesťan se projeví tím, že slouží v církvi. Že? A když jsi maminka na mateřské a máš jako dvojčata, tak jako asi kolik máš jako kapacity, že jo? Dělat nějakou prostě pravidelnou službu, já nevím, několikrát týdně církvi. A myslím si, že právě ten problém je teď tak, že ho nastřelil dobře, že tak, jak to je implicitně, jako ono to není, to neřekne nahlas, že takhle to je, ale vlastně to vyznívá podle mě podvědomně, že být dobrý křesťan znamená dělat tyto věci v církvi, které jsou jako vidět. A to ostatní se nepočítá, že jo? Což všichni lidi, kteří na to nemají čas z různých jakoby kulisnou, jako vlastně tak mají tak z toho jaká debku, že vlastně já nic moc, no tak já jsem asi málo křesťan nebo něco. A přitom vlastně to, že to, co říká ten Pavel, tak o tom to vůbec není. Jako třeba si myslím, že v téhle době jako matky na rodičovské, no, prostě máme jako od dětí, který jsou jako s něma doma zavřený. Já to vidím na své ženě, jako, že si myslím, že jako její služba momentálně jako ta největší je v tom, že to s těma dětma vydrží a nezabije. Jo, že to je jako třeba teďka, prostě si myslím, že to může pro někoho být jako strašně přehlížený, ale to, co jako ty ženský jako musí vytrpět doma momentálně, jako jo. Prostě je hodný jako obdivu a poděkování, jo. A já možná jako jí málo děkuju, jo. Měl bych jako víc děkuji. A tak já myslím, že to o tom leží, že prostě zúrazníme ty texty, které ukazují tom, že to je o tom, jak sloužím dalším lidem a jedno, jestli to moje okolí, moje děti,
A že to nezní jako, že sloužím dalším, to znamená, že jsem jako kázal v neděli. No a já myslím, že nakonec, jako a to už je asi, abychom se posunuli taky dál trochu, protože to bylo fakt dlouhý. Že nakonec je to taky o tom, co my jako potom zdůrazňujeme, že jo, v těch, jako teda v těch našich kázáních, nebo i v těch příbězích třeba, které povídáme, jestli je to jako to, že někdo měl nějaký zážitek, jako jo, nebo něco prostě, a nebo zdůrazňujeme přesně tyto věci, to, co jsi udělal ty teď, jako, že řekneš veřejně před lidma, že prostě obrovská služba je to, když jako tvoje žena je doma s dětma a stará se o ně, a že to je vlastně, jakoby, že to je ono, jo, a že já si myslím, že to je nakonec i to, co chceme mít jako nějakou hodnotu mezi sebou, že to není o tom, že se hádáme jako o teologii, když jako teologie je důležitá a spousta z nás má různé tituly, jako jo, ale... Já jsem jenom architekt. Ale není to ta největší hodnota, jako ta největší hodnota je, jestli to projevuje do toho života, který žijeme. Ale mě to teologie nejde hodnotit bez toho, že ve chvíli, když se začne řešit jenom ta teologie, bez toho kontextu té služby, tak to většinou špatně dopadne. Já budu pokračovat v tom textu, protože on jakoby tady pokračuje pak dál a rozvíjí to. A říká, buďte pokorní a mírní, trpěliví a schovývaví k sobě navzájem. Za všech okolností pozorně zkoumejte, co vám napovídá Boží duch. Tak se vyhnete třenicím. Všichni patříme k jednomu tělu a jsme vedeni týmž společným duchem k jediné slavné budoucnosti. Máme jednoho pána, jednu víru, jeden křest. Máme jednoho Boha Otce nad sebou a v sobě a vše, co máme a jsme, je od něho. A to je vlastně, že jo, on jakoby vychází z toho, že víra teda je něco, co žijeme, protože věříme v to, co pro nás Bůh udělal. A hned jako vlastně další, v další větě říká teda, jak to máme žít a okamžitě to nasměruje jakoby na ty lidi, kteří jsou s ním v té církvi. Říká, jako takto se k sobě chovejte, že buďte pokorní a abyste se vyhli třenicím a prostě všechny tady ty věci, které jsme četli. Že se to vlastně projevuje v těch vztazích k těm ostatním lidem. Jo? Že, a myslím si, že to je strašně důležitá věc, že ta církev, to jsou ti lidé, kteří spolu nějakým způsobem žijou. Že to není jako nějaká instituce, jo, církev není maják nebo metro nebo na cestě jako organizace nebo nějaké setkání. Já myslím, že my jako v církvi bratrské máme tu tendenci to vidět v těch setkáních. Jakože, když se setkáme, tak je církev, a když se nesetkáme, tak církev není, jakoby, nebo neexistuje, jakoby, jo. Ale že to jsou ti lidé, kteří tam spolu nějakým způsobem žijou, a on říká, že jo, vlastně, jak spolu mají žít, jak to, co pro ně Ježíš udělal, tak má ovlivnit jejich chování, aby to mohlo fungovat společně, aby ti lidé spolu mohli žít. Ale že to je vlastně o těch lidech, kteří tam jsou, že to není o tom jednotlivci, tak jak my dneska máme ten obrovský důraz na toho jednotlivce, prostě ten individualismus náš, kdy jsem to jako já, moje víra, můj vztah s Bohem, jo, moje zkušenost, moje tohle, tak on to tam jako nemá. Jo. On říká, jste to vy, je to ta skupina, jsou to ti lidé. A já myslím, že jako ono, že to je v něčem jako ujeté dneska strašně, v tom důrazu na toho jednotlivce, na ten jeho vztah s Bohem, na jeho zkušenost, a že spoustě lidem to jako nedává smysl. Mně to taky třeba nedává smysl, jo? Jak tu už to tady říkali, mě prostě nebaví se dívat na video, které jsem já natáčel. mě to nebaví, jo? Proč bych to dělal, že jo, v neděli, jo? Když tam nejsou ti lidi, hlavně je hrozné to natáčet, jak tady se díváme na aula maximálně, ale že Ježíš, ani Pavel, ani Bible vlastně jako nemluví tolik o tom jednotlivci, ale mluví se o tom, že Bůh si vybral nějakou rodinu, že Bůh si vybral nějaký národ, Bůh si vybral církev, že jako je tam ta skupina, prostě, která spolu nějakým způsobem má žít. A já myslím, že ten individualismus dnešní je obrovským jako nepřítelem, který nakonec v tom, že prostě ty sedíš v tom obyváku, že jo, a teď máš ten ovladač a můžeš se jako vybrat, jestli budeš poslouchat jako Kadlouše nebo někoho jiného. A to je to YouTube, ty si prostě že svoji církev, ten YouTube pochopí a nabídne ti jo. Ty ostatní, že ještě to nebaví, tak... No, tak si můžeš překliknout, že jo. To je vlastně projev toho vrcholného individualismu, že jo, toho, že je to prostě o mně. A to já si myslím, že je obrovský problém, který se vkrádá jakoby do církve. V čem vidíte ten problém jako toho křesťanského individualismu? No nejvíc asi to zaměření na mě, že? Že udělám, že z toho prostě... Když to postavíš takhle, tak jde o to, jako jestli mě to baví, nebo jestli jako mě to nějakým způsobem oslovuje, nebo jestli mě to... Ale já si myslím, že ten konečný problém... Já jsem přesvědčený, a nemáme čas tady odargumentovat, ale já jsem přesvědčený, že jakoby
nějaká křesťanská zralost, jako nějaký termín, jakože člověk je prostě dlouho křesťan, někam se posouvá, že se začne projevovat tím, že právě víc dává, než přijímá, že víc slouží, než že jako čeká, že někdo mu bude sloužit. A přijde mi ze nějaký mojí omezený zkušenosti, že lidi, kteří jako rostou, ale nepřepnou se na to dávání, tak jim to přestane dávat smysl. Že říkat, jo, že už ze začátku se potřebuje baví tě koukat na ty kázání, protože prostě to je nové všechno, nové informace, jo, a pak tě řeknu, no, já už jsem to všechno slyšel, já vlastně nevím, mě to nějak se stalo oslovovat, ale já si myslím, že to je právě o tom špatném zaměření, že to jako, že už si všechno slyšel, ale protože ten člověk jako nežije, tak to ztratí jako význam to poslouchat znova a znova a přestane to dávat smysl. Tak jako teďka si myslím, že budeme mít jako problém jako právě přepnout zase zpátky, jo. Že jako každý z nás, jo, nebo prostě lidi, kteří jsou jako v našich společenstvích, tak jako byli na něco zvyklí, byli prostě, někteří byli zapojeni víc, někteří méně, prostě každý jako podle svých možností, schopností, jo. A teďka vlastně jsme to vypli, jo. Vypli prostě a máme jako jenom tu obrazovku s tím ovladačem nebo počítač prostě nebo podcast, cokoliv, jo. A je to tak jednoduchý si vybrat to, co jako mě vyhovuje, co mě prostě baví, jako kde, já nevím, nějaká lepší třeba muzika nebo jako zábavnější moderátor, jo, protože to je prostě jako nový. A teďka jako, když se to jako uvolní zpátky, tak jako vlastně bude ta církev, to společenství jako ještě vůbec ty lidi jako přitahovat, jo. Prostě já, ale jakože bavili jsme se o tom předtím, já si myslím, že jako lidi máme potřebu se jako potkávat, jo. Ale ten jako individualismus, jako v tom dát přednost vlastně té svojí pohodlnosti možná, jo. Že jako se mě nebaví každou neděli se prostě koukat na Bedřicha jako vepředu, jo, nebo poslouchat ty písně jako stejný furt dokola, jo. Já nevím, mně zase jako přijde, jako určitě pro některé lidi to možná bude jako těžký, ale přijde mi zase, to jsem jako v kontaktu s takhle s lidma, prostě kolem metra, takže je právě spousta lidí, kteří to mají dobře jako životě nastavený a podle mě oni si vyzkoušeli, že to má, že jako, když si pustí písničky, tak já nevím, prostě stejně si spousta lidí pustí něco jiného než chvály, protože většinou ty chvály nejsou, že jo, tam jako to hlavní není ten poslechovej, že jo, jako rozměr, tam jde o něco jako víc. A nějaký společný, podle mě zase jde o ten rozměr společenství, že jo, když už jsme u toho, že ty lidi spí, že spíváme spolu, že vidím, že ti ostatní tomu věří, jo, ta hudba nějak nám pomáhá, to možná prožít zase jinak. Ale právě mě překvapilo, že jsem se jaký myslel, že spousta lidí už jako jsou rádi, že je klid, ale někteří psali, hele, pojďme se třeba potkat jen tak a zahrát si, jako jen tak, protože to nebaví. A je vidět, že ty lidi se těší, protože že prostě pustit si jenom něco sledovat, už jako nebaví, to je prostě ten konzum, je mnohem víc jako naplňuje, že já jsem někam šel, něco jsem dělal, možná to bylo náročný, ale vidím v tom ten smysl, že třeba někomu to udělalo radost, že jsme jako hráli a prostě se mu líbily ty písničky, nebo pro někoho jsem něco zorganizoval, někomu jsem posloužil a že prostě spousta lidí, který bych právě v tom bych viděl tu zralost, že oni si vyzkoušeli, že to má větší smysl sloužit, než že v tom je v konečném důsledku, když je to možná těžký, tak to ale nemusí jenom vyčerpávat, takže to možná, tak já mám jako naději, že prostě ti lidi jsou, že jako máme, že už některý mysleli, že už by jako chtěli. Ale to já myslím, jako, že je spousta lidí, jo, který prostě už jako tady ten vzdálený jako konzum jako nebaví, jo, že fakt jsou lidi, kteří se jako chtějí potkat a nabízí se prostě, že s něčím jako chcou pomoct, jo. A jako já se na to těším, jo. Jako, že těším se na to, že se jako konečně potkáme, jo. Sice prostě teďka jsme řekli květen, jako ještě asi ne, protože jako i teďka tady bychom možná měli sedět trošku jinak, jako v oblečení, jo. To nastříháme, aby vypadalo, že jsme každý v jiné místnosti. No a jo, takže jako potkat se třeba jenom v 15 lidech a dělat jakoby pseudobou službu pro ty, kteří zbylí, by seděli za obrazovkama, jako, ale... A to si myslím, že taky nemá smysl, že jo? A já myslím, že ty jsi to jako strašně hezky
nebo že jste to tak jako strašně hezky jako vyjádřili, že ono tě to jako přestane bavit, ten konzum. Protože ta pointa, a to je zase, to jsme do toho prvního jakoby bodu, že jo, ta pointa jako není v tom se dozvědět víc informací. Jako ani z té Bible, ani z ní, jakože, jako podle mě, pokud jste v církvi už nějakou jako dobu, což jako třeba rok, jako, tak už jako všechno víme. Jako víceméně, jako co a jak bychom měli asi v životě jakoby dělat a žít, tak to jako víme. Ten problém není v tom, že jsme to nevěděli, je problém, že to neděláme, že jo, nebo jako někde jinde, jo. Ale paradoxně tím, jak se neustále pak jakoby dozvídáme nové informace, tak se to strašně hezky jakoby zamete pod koberec, že to vlastně neděláme. Ale mě osobně taky to jako nedává smysl bez těch lidí, protože ti lidi jsou jako, já tam jsem kvůli těm lidem, že já jim chci jako pomoct, posloužit, já to dělám teda v církvi, jo, někteří to dělají někde jako jinde, mimo církev, ale že nakonec to je ta jako pointa toho, že to jsou ti lidé, se kterými nějakým způsobem žijeme. A není to o tom, že si jako pouštíme něco, aby jsme se něco dozvěděli. Já myslím, že to je taková naše jako taková zase trošku náš problém jakoby, že my jsme někdy jako to vědění jako zveličili, že my se učíme jako znát Bibli, abychom znali Bibli. Ale že tak to není jako, že my máme znát Bibli, abychom věděli, jak máme žít. A to je podle mě to, co nám z toho jakoby někdy uniká. A zároveň základ je strašně jednoduchý, že? Hmm. Vždycky říkám, když děláme s nějakýma novýma lidma, probíráme Bibli a oni mají depresi, že těch jako informací je moc nebo něco. Říká, hele, jako konečně se může vždycky vrátit k tomu, že když se zeptají Ježíše, co je důležitý, tak jsou to jako dvě věci, že? A ta druhá je soužít jim, mít rád ty lidi kolem sebe a soužít jim. A to je přesně to, co on říká, že jo, nakonec v tom jako druhém, třetím verši, že jo. Buďte pokorní a mírní, trpěliví a schovívají k sobě navzájem. Jakože nakonec to je přesně, se to vlastně vrací tady k tomuhle, jo? Že to není zas tak složité. Pak je poslední část toho textu, kterou teďka přečtu. Každému z nás dal Kristus ze své bohaté zásoby zvláštních schopností právě tolik, kolik uznal za potřebné. Tak promluvil prorocky o Kristu již David. Když se po svém vzkříšení a vítězství nad Satanem triumfálně vrátil do nebe, obdaroval lidi skvělými dary. Všimněte si, že je tu řeč o návratu, to znamená, že musela předcházet cesta opačným směrem, z nebeských výšin do nejhlubších končin země. Ten, který sestoupil dolů, je tentýž, který vystoupil vzhůru, aby naplnil celý vesmír. Tak jsme se někteří stali apoštoli, jiní dostali dar výřečnosti, někdo má schopnost úspěšně získávat lidi pro Krista, další umí pečovat o jejich potřeby, tak jako se pastýř stará o své ovce, a jiný zase dovede vyučovat. Jejich úkolem je připravovat věřící ke službě, aby církev zdravě prospívala, abychom ve své víře a vztahu k Božímu synu postupně dosahovali stejné úrovně, plné lidské zralosti, dokonalého naplnění Kristem. Pak už nebudeme jako malé děti podléhat kdejakému modnímu názoru svého okolí, jeho falši a prohnaným svodům. Místo toho se budeme vždy s láskou držet pravdy, opravdově mluvit, jednat a žít, a tak budeme stále podobnější Kristu, který je naší hlavou. Z něho roste dokonale skloubené tělo a každá jeho část slouží svým způsobem všem ostatním, aby tělo zdravě rostlo a žilo v lásce. Tak to je jako poslední část toho textu, kde on říká úplně, jako to dotáhne ještě dál. A říká, že vlastně, nejdřív říká, že křesťanství je nějaký životní styl, pak že to je o těch lidech, kteří spolu žijou. A pak říká, v rámci tady té skupiny každý má nějakou jako svoji roli, kterou jako hraje. A cílem je, aby ti lidé byli dobře připraveni pro tu roli jako plnit. To tam říká, že mají být připraveni ke službě, že mají správně plnit tu roli. A že to je úloha těch vedoucích. A to je, myslím si, takový poměrně zajímavý jako moment v tom celém, že my většinou, jako, když se bavíme v církvi o vedoucích, o starších, o farářích, o kazatelích, to je jedno, jak tomu chcete říkat, tak máme takový pohled, že oni jsou někdo, kdo se mají, že tady jsou ti vedoucí a tady jsou ti lidi a ti vedoucí se starají o ty lidi. Že? Ale on tady říká, že vlastně je to tak, že ti vedoucí mají připravovat ty lidi, aby byli schopni žít a sloužit. Že to je jako postavené úplně jinak. Jo? A to je taky jeden z důvodů. A tady tohle, ta myšlenka je jakoby ten důvod, proč vlastně lidi voláme k tomu, aby nebyli pasivní. Protože každý z nich má nějaké své místo v tom celém. Jakoby, jo? Že církev skutečně není místo, kam já si přijdu něco poslechnout, nebo si to zapnu teda dneska na počítači. Jako, jo? No tam odložím děti.
ale prostě, ale že jakoby se na tom nějakým způsobem podílím, jo. Proto třeba to máme vždycky tak, že jako v církvi, kdo se stará o děti? No jich rodiče, že jo. Není to tak, že se o ně starají jako nějaký cizí lidi, že jako proč by to tak mělo být, že já přijdu do církve a svoje děti odevzdám cizím lidem, abych já si mohl něco poslechnout, jako. Když mám děti, tak se na tom nějakým způsobem podílím jako rodič, jo. Když, ale někdy by to bylo jako krásný. Jako spousta věcí v životě by byla krásný. A to jako vůbec, a to neznamená, že tam jako každý týden musíš jako s těma dětma být, jo. Ale že se na tom nějakým způsobem člověk jako podílí. A to je nějaký příklad, jo. Ale že prostě každý může nachystat židle, že v Brně. Každý může přinést jako sušenky. Jako každý se na tom může nějakým způsobem podílet. A každý se na tom má nějakým způsobem podílet. Ale zároveň to říká jako jednu věc, že ta služba se nesoustředí znovu, a už o tom jsme zase mluvili, jenom na tu církev. Jakože ty nepřipravuješ ty lidi, aby uměli donést tušenky. Jakože tam je v tom horším případě potřeba říct, které ano a které ne. Ale myslím, že většina lidí to zvládne jako bez přípravy. Ale že ty je připravuješ ke službě i mimo tu církev. K tomu, aby svěděli, jak se mají starat o ty svoje děti, jak je mají vychovat. Protože to je skutečně zodpovědnost některých lidí. A pokud máte jako víc než, teď nevím kolik dětí, tak je to možná vaše jediná zodpovědnost v životě. Třeba o nějakou dobu. A tak to prostě je. Ale i na tohle ti lidé potřebují se připravit. A zároveň tam musí jako, ale dojít k tomu jako propojení, že jo? Že to, že já nějakým způsobem třeba jsem architekt, nebo dobře vychovám ty děti, nebo studuju, tak má nějaký vztah k té církvi. Já myslím, že spousta lidí to má jako rozpojené, jo? Že já jsem, jako tady jsem prostě v církvi, tam něco dělám, nebo tam někdo něco dělá, a já jsem prostě doma a třeba se starám o ty děti, jo? A nevnímám to, že tím, že já třeba se dobře starám o ty děti, dobře je vychovávám, vedu je k Pánu Bohu nějakým způsobem, tak tím vlastně jednak sloužím těm dětem, ale jednak se podílím na tom budování té církve, jo? A myslím, že to lidé tam jako nemají strašně často propojené. A celé to, a on to vlastně uzavírá tím, že říká, že celé to, všechno to vede k tomu, aby my jako křesťané jsme byli víc podobní tomu, kdo je Ježíš. Což je zase jako taková, jako, a byli naplnění, on to tam je někdy takové jako až mystické, aby jsme jako to působí, jako, ale podle mě jsme zase se vracíme jako na začátek k tomu, že on říká, abychom žili tak, jako žil Ježíš. Abychom prostě byli takový jako on. Že to není o tom, že něco jakoby víme, ale že prostě nějakým způsobem žijeme. Já myslím, že to je taková možná jako hlavní myšlenka, kterou v tom já celém vidím, je, že my strašně často v církvi mluvíme o tom, že nás Bůh jako zachránil, a takhle to jako prezentujeme lidem a říkáme jim, pojď, potřebuješ Ježíše, on tě jako zachrání. Ale mnohem víc je to o tom, že Bůh nás zároveň jako, to, že nás zachránil, znamená, že nás jako povolal k tomu, aby jsme žili s ním a podíleli se na tom, co on dělá v tomhle světě. My jako strašně zdůrazňujeme to, že nás zachránil, aby jsme nešli do pekla, ale jako to je jenom část toho, tam mnohem víc, nevím jestli mnohem víc, ale minimálně stejně tak jde o to, že nás zároveň povolal, abychom v tomhle světě nějakým způsobem žili a sloužili mu, abychom my, lidé kolem nás a nakonec celý svět byli podobní Kristu, že to je jako ten cíl. Čili jak tohle můžeme, jako, co tohle znamená, tady to, že pro nás, když dáme církev, že prostě je to o tom, abychom připravovali teda lidi ke službě. Tak já si myslím, že jako jeden takový klasický mýtus, který nastřelil, je, že ty máš to faráře, který to dělá, a ostatní se dívají. Jo. Tak si myslím, že už naštěstí dávno jako nejsme. A pak si myslím, že to je jako rozměr, který právě, že taky se to mluvil, a se kterým možná to málo zdůrazňujem, že jako jo, my ty lidi chceme zapojovat do služby, ale že to znamená jako do služby v té církvi, že? A ono, kromě toho, že to jako nedává smysl, kromě toho, že to vlastně tak není myšlené, asi v té Bibli, tak je to i jako nepraktické, že? To jsou pak takové to, že častokrát jsem zažil, že mi jako v církvi je nějaké takéto kázání, které, jak se řekne hezky, citové vydírání, motivuje lidi k tomu, aby se zapojili do služby. A ono se to povede a oni přijdu a řeknu, tak my, já chci sloužit, jo, tak co můžu dělat? A teď ty uděláš. Protože jako těch pozic v pouzovkách, tam je taky omezený počet. A já si myslím, že to můžeš začát kapelu, že jo? No, jasně, a ty začíš kapelu, pak vymýšlíš takové různé jako pseudopozice, prostě já radši nebudu jít jmenovat, už někoho nedotklo.
Možná bychom měli mít zrozně tohle, že jako pro mě třeba služba znamená, já si myslím, že to slovo služba je tak spojené s církví, že možná bychom mohli, že Ježíš se přišel obětovat za lidi. A já si myslím, že kdykoliv někdo něco obětuje pro druhé lidi, což si myslím, že jako být zavřený s pětem pěti dětma nebo i menším počtem, jako, a starat se o ně, tak jako to je oběť, že jo, ten člověk prostě se obětuje naprosto nesobecky pro dobro těch, o které se stará. A přijde mi, že to možná fakt málo propojujem. Často se mi stává, že mluvím prostě s někým, kdo jako v práci pomáhá lidem, jo? Nějaký jako sociální pracovník, nebo doktor, nebo někdo takový. A pomáhá mnohem víc lidem třeba za den, než já, jako když pracuji v církvi. A ten člověk má depresi, že jako neslouží, protože nemá tu oficiální nějakou službu jako v církvi. A vždycky těm lidem zdůrazním, říkám, ty kolika si pomohl dneska lidem? 8. No tak. To je o 8 víc než já. To je o 8 víc než já. Prostě ty jak sloužíš, jo. Ale často ty lidem jako tak jako nedůvěřený, jako kdyby se to, kdybych se snažil jako ukonejšit, že tohle se jako nepočítá, ale že ty duchovní body sbíráš, když ta pozice církve, jo. Ale možná bychom fakt měli celý zdůrazňovat, že to prostě není, no. Že jako služba někomu dalšímu je, to je služba. Tak o tom byla ta diskuze, jo, svým způsobem, že jako církev není to místo, že jo, jsou to ty lidi a nejsou to jenom ty lidi, kteří jako v neděli přijdou do toho kostela, jo, nebo někam, ale že to prostě jako ten dopad toho, co děláme jako církev, tak může být mnohem širší, než jenom to, že v neděli si jako spolu zaspíváme. No. No, já myslím, že tam že já bych to nestavil nutně do kontrastu, jako sloužím ve své práci nebo v církvi, jako, že můžeme, proč nedělat obojí, jako proč, jo. Jo, že zase, když budeme mít jako církev, kde slouží 30 lidí, nebo slouží 100 lidí, jakoby, jo, tak ty to jako rozprostřeš, že to by se pak může stát, že s těma dětma seže jednou za dva měsíce. A je to jako, když se někdo věnuje dětem jednou za dva měsíce, třeba dvakrát, tak se to dá dělat podle mě 10 let. Když to máš dělat každý týden, jako, tak podle mě to dlouho nevydržíš. Jako, jo? To jsou nějaký, a když jako, to děláš teďka každý den. Jo, ano, tak tam už je to jako úplně. A tam jsou ty děti aspoň. Ty cizí. Tam jsou jo, ale já myslím, že někdy stačí jenom ty tvoje. A já si myslím, že to je taky určitá jakoby moudrost, jo, v tom, jak vlastně tohle to v té církvi dělat, jo, že se na tom může podílet v podstatě, čím víc lidí se na tom podílí, tím je to jako, nechci říct jednodušší, ale jako by asi do určité míry jednodušší pro všechny a ti lidi z toho pak mají radost, že tam není taková ta otrava, prostě ty každý týden přijdeš, jo, musíš hrát na tu kytaru, jakoby, jo, a prostě. A to já zatím nemám, no. Jako já už jako těch 20 let hraju na kytaru a furt to nemám, jo, jsem to jako. Ale odnáší to jako někdo třeba jiný, jako, že prostě to je mojí zálibou jako v tom hrát před lidma. Tak trpí moje žena třeba, nebo. No já si myslím, že teď je jakoby vidět to, co jsme řešili na začátku, že když se o tom jenom teoretizuje bez té praxe, že? Tak najednou začneme ujíždět do těch, jak. No jasně, ale když to řekneš takhle, tak někteří lidi pak nedělají nic, protože všechno je služba. A když to řekneš jako na druhou stranu, tak se někteří lidi utaví, protože musíš dělat jako víc. Jo. A že samozřejmě jako na té teoretické úrovni to může užít i extrému. A já si myslím, že proto je nejdůležitější ten kontext. Myslím, že ten obětavý jako životní styl, kdybychom řekli, že žijeme jako Ježíš, že se obětujeme, tak to je taková ta věc, kterou bych se snažil nedefinovat takhle. Tak ono to furt utíká, že jo? Že to vždycky může ujet do nějakého extrému, ale ve chvíli, kdy vidíte člověka, který tak žije, tak je to jasné. Tak to dává smysl, tak jako není pochyb o tom, jestli to je správně nebo špatně, nebo jestli ujíždí nebo neujíždí. A proto si myslím, že je tak důležitý ten kontext té církve, toho, že vidím, a nemyslím toho setkání nedělního, ale těch lidí, kde vidím jako někoho, kdo tak žije a inspiruje mě. Myslím si, že to by mělo být hlavní role těch vedoucích. A že my se to snažíme říkat jako obrácení. My neříkáme, ty jsi vedoucí, takže se musíš chovat takto. Ale ty žiješ takhle, ty jsi příkladem, ty žiješ obětavě, ale tak proto jsi vedoucí. Takže pro mě to je v tomhle, jo? V té praxi, v tom příkladu, v tom, že proto žijeme, že si sloužíme navzájem, kdy a možná, že teď jsme zdůraznili, jako pojď sloužit, nebo
ať už je to v církvi nebo v životě. A zároveň si myslím, že je důležité jako říct, je v pořádku, že někdo je v životní fázi nebo situaci nebo něčem, kdy jako prostě no to nemá. A myslím, že o tom to je, že jsme jako sloužit navzájem, že ono se to vyrovnává. Někdo jako zvládne víc, někdo míň. Samozřejmě zase můžeme teoretizovat, že někdo se bude vymlouvat, že na to nemá a jako jo, to prostě nejde, pro mě to nejde jako uchopit. Je to na zodpovědnosti každého křesťana a možná možná jako za mě tady ta pauza podle mě to mohla dobře pročistit, jo? Že možná si spousta lidí mohla jako uvědomit, že to přeháněli a že jako si jim žije mnohem líp, když vlastně toho je jako míň. A myslím si, že naopak pro spoustu lidí jako můžou vidět, že už je nebaví jako poslouchat kázání na internetu, že je nebaví. Jo, já bych možná takhle pozbuzil lidi, kteří mi říkají, mě nedává smysl, mě to přestává dát smysl, jako že to jenom poslouchat nebo číst knížky nebo něco říká, tak já jim říkám, možná to je znamení, že jsi se jako posunul někam a je na čase jako zabrat. A je na čase, jako možná ti to bude dávat smysl, když se prostě zapojíš a začneš to žít. A já pak, mě dává smysl poslouchat kázání, číst knížky a studovat věci, když jako mám něco dělat, když je nějaký cíl a teď já se a kvůli tomu musím jako nastudovat tenhle text nebo nastudovat tuhle věc, musím rozhodně něco nového. Ale jakoby říct si 3-2-1 teď, je neděle ráno, tak je potřeba, abych se rozhodil něco nového. V té chvíli to vlastně, tam není zatím ten cíl, tak mě to vůbec neoslovuje. A možná jako spousta z vás jste teďka zjistili v této fázi, že to tak máte, tak třeba to může být impuls.